Do Prahy přijel zrádce farmaceutického průmyslu. John Verapen, bývalý vlivný zaměstnanec farmaceutické firmy, který dnes tvrdí, že farmaceutickým firmám nejde o vyléčení pacientů, ale pouze o jejich zisky. A kvůli nim jsou schopny prodávat léky, které nejenže neléčí, ale dokonce i škodí. O praktikách těchto firm napsal Verapen kontroverzní knihu Nežádoucí účinek, smrt. A naším hostem je John Verapen. Dobrý den. Hej. Tím názvem své knihy jste chtěl jenom šokovat, a nebo jim popisujete konkrétní důkazy, doložitelný případ? Just to describe what it's all about. Já jenom popíšu, čeho se to všechno týká. Neměl jsem v úmyslu někoho šokovat. The truth ale pravda někdy lidi šokuje. But it's reality. Realita. Ale ty případy jsou tedy doložitelné, nebo jsou to jenom vaše tvrzení? Evidence. Doložitelné. I've been in the industry for, pracoval jsem v tom průmyslu. Counting the time when I've retired, still working with what I'm doing. Do doby, než jsem odešel do důchodu a ještě s tom něco dělám, takže to bylo 40 let. Pracoval jsem jako prodejce. Dostal jsem se na ředitelskou úroveň. You can't just claim after so člověk many years. Nemůže vystupovat jen s tvrzeními po tolika letech. Něco musíte vědět najisto a já vím hodně. A vy to sám přiznáváte, ve farmaceutickém průmyslu jste pracoval desítky let. Teď o farmaceutických firmách mluvíte jako o bezskrupulózních zlatokopech, navíc o takových firmách, které se neštítí ani smrti svých klientů. Cítíte spoluzodpovědnost, myslím morální spoluzodpovědnost za praktiky farmaceutických firm, když jste v té branži dělal tolik let a nic jste neřekl? Well, I didn't say anything, I turned a blind eye because, neříkal jsem nic, odvracel jsem zrak. I really trusted them. Na začátku, musím říct, že jsem jim opravdu důvěřoval. You know, they were in medicine. Myslel jsem si, ti lidé pracují v medicíně a já medicínu miluji. Začal jsem studovat, ale potom jsem šel do toho průmyslu a důvěřoval jsem těm lidem. Od prvního dne tam ale vládla korupce, jenomže já jsem tomu nevěnoval příliš velkou pozornost, ale potom se děly různé věci. A dnes, co se děje, dostáváte spoustu mimomzdových podpor a vlastně vás uplácejí. A to vám opravdu trvalo 40 let, než jste prozřel? No. Ne. I knew and my eyes were open. Mně se otevřely oči. Quite some time before that, before I retired. Dost dlouho předtím, než jsem odešel do důchodu. I didn't know anything else. Ale já jsem nic víc nevěděl. A žil jsem si dobrým životem. Je to jako droga. Oni vás chytí. Získáte si návyk na určitý životní styl. A byl jsem mladý. Protože znal jsem jen tohle. Jak bych si mohl vybrat něco jiného? Ale potom v životě každého člověka, myslím, přijde čas, kdy se podívá na to, co v životě dělal a uvědomí si, že možná je na čase toho nechat. Já jsem nikdy nemyslel na to, že bych psal knihu nebo mluvil o tom, co jsem dělal, až se narodil můj vlastní syn. Měl jsem syna jako dost starý. A teď jsem si nedokázal představit, že vyroste a utrpí tím, co jsem já udělal. Pokud jsme se to správně zorientovali v té vaší knize, tak vy třeba kritizujete například a především používání očkovacích látek. Co třeba očkování proti neštovicím, díky němuž se přece prokazatelně podařilo na mnohých místech tuto chorobu úplně vymítit, také chcete tvrdit, že to byl podvod? Yeah, but it wasn't the vaccine. It wasn't the vaccine that did that. Jenže to neudělala ta vakcína. You see, viruses and bacteria,
These are the things that viry come out with the vaccine for. A bakterie, there is no evidence, ty jsou tam obsaženy, ale není nikde žádný důkaz, nikdo nemůže dokázat, že právě ty vakcíny to zařídili. A vy máte důkaz o opaku, že to ty vakcíny nezařídili, když se vezmu do úst vaše slova? Well, if they can prove, jestli oni mohou dokázat, že to funguje, assume, tak já mohu jen předpokládat, že to nefunguje. Já ale mluvím o tom, proč by neměly být vakcíny, protože mají vedlejší účinky a ty vedlejší účinky vytvářejí problémy a zabíjejí, vytvářejí dlouhodobé i krátkodobé důsledky. Když umřou děti po očkování, tak by se neměla ta vakcína užívat. Pojďme ještě k jedné věci. Určitě víte, že schvalování léku je poměrně náročný, zdlouhavý, dlouhodobý proces. Při vší úctě, chcete skutečně říct, že farmaceutické firmy dokáží obalamutit doktory, dokáží obalamutit státní ústavy kontroly léčiv, dokáží obalamutit každý jednotlivý článek toho řetězce ke schvalování léku? Absolutely. Naprosto. I myself. Já sám. And I was the director of a byl jsem Eli Lilly and Company in Sweden. Ředitelem továrny ve Švédsku a pracoval jsem na tom. I'm sure you abychom all know about to Prozac, prosadili, možná, že znáte, Prozac. That killed a lot of people and který still killing people. Zabil hodně lidí a dosud to zabíjí a oni to stále prodávají. So, yes. Takže ano, odpovídám na vaši otázku, ano. A jaké jsou ty nástroje, jak obalamutit všechny ty články řetězce, včetně renomovaných doktorů a odborníků konkrétních zemí? Well, look, podívejte, human beings lidé have one fault, mají jednu chybu, my všichni, ať je to kdokoliv. A ta se jmenuje hamižnost. Peníze. Peníze, za ty se koupí všechno. And I use money. A já jsem užíval peněz ve jménu společnosti, to try to get the, abych get through the authorities, se snažil přes ty úřady dostat. That's all it takes. And it happens every day. A to stačí a děje se to každodenně. I had money in my jacket pocket. Měl jsem peníze v kapse u saka, v obálce, kterou jsem předal profesorovi, tomu renomovanému profesorovi, který pracuje pro vládu. On ode mě v baru nebo v hotelu v Seattlu ty peníze vzal. V závěru jenom stručně, jak může pacient poznat, co je účinný lék a co už je uměle vytvořený kult medicíny? Dá se to? They have to ask questions. This is what I'm telling musí everybody. Musí klást otázky, a to říkám každému. Musíte klást otázky. You're a patient when you're in the hospital. Vidíte, jsou pacienti. Pacientem jste, když jste v nemocnici. Like jinak jste spotřebitelem pro ten průmysl jako každý jiný. Musíte klást otázky. Doktoři nejsou žádní bohové, jak na ně někdy lidé hledí. Jsou to lidé. A otázka, kterou já mám, je, jestli doktoři, kdyby byli doktoři tak dobří, tak proč na sebe nevezmou plnou odpovědnost toho, že někomu podali ten či onen lék? Takovouhle otázku si musíte klást. Oni nejsou odpovědní. Dobře, děkujeme za nastínění vašeho pohledu na věc. Děkujeme za to, že jste přišel ráno do České televize. Mějte se hezky. Na shledanou. Oh, it's early, yeah, 5 o'clock.